Počas leta navštívil Spišský Hrhov český dokumentárny fotograf a vysokoškolský pedagóg profesor Jindřich Štrajt. Spolu so svojimi študentmi tu v okolí dokumentoval život v rómskej komunite. Jedným z výsledkov ich práce je výstava s názvom Rómsky príbeh, ktorú otvorili koncom októbra v miestnej galérii. Ten projekt je zaměřený na naše studenty, kteří studují na dálkovém studiu fotografie. A protože velmi dlouho spolupracujeme s panem profesorem Jindřichem Štrajtem, tak jeho jsem požádal, kdyby byl tak laskav a vedl tento nový dlouhodobý projekt na Spiši, který je zaměřen na romskou komunitu. Takže jedním z těch tématů, které souvisí s tím projektem, je poukázat na určité věci, které se v regionu podařily, a tady se podařily neuvěřitelné věci. Takže cílem je nastínit otázky, ukázat řešení a pomoci zaktualizovat ten program, který tady probíhá formou velké výstavy a knihy, kterou bychom rádi na konci toho dokumentárního cyklu sestavili dohromady. Ale tento příběh se psal v Krnově. A Krnov je takové pohraniční městečko na hranicích Čech, Moravy a Polska, kde je velká menšina Romů. A já jsem byl osloven, abych nafotografoval takový cyklus fotografií a s tématem dětí a život romské komunity. Pracoval jsem na tom téměř 2 roky a vytvořil jsem 2 takové cykly. Jeden z nich je tady vystaven, druhý je teď vystaven v Rajhradu. A já si myslím, že to je vlastně obrázek i Hrohova, protože vy máte tak skvělého starostu, který dokázal vlastně podchytit tu romskou komunitu, dokázal jim dát práci, byl na ně přísný, nebral je na lehkou váhu, ale naopak vlastně přitvrdil ty podmínky. Dal jim práci, ale dal jim taky možnost postavit si vlastní domy. To znamená, že vlastně ta romská komunita se začlenila do té majoritní společnosti. A to si myslím, že je velký úspěch.